Mára, vítězství nad Prostějovem 4-1, velice cenné body v této situaci pro vás, že? Každý bod je pro nás v této situaci důležitý a hlavně, že nám to dopadlo, to je hlavní, jako doufám, že budeme přidávat další body. No. Ty jsi to výhru odstartoval svým gólem první sezóně, tak jak by to popsal? A Bambus tam vyhrál krásně buly, kluci se tam překřížili, golmana se toho moc neviděl, prošel jsem do toho, naštěstí jsem to trefil, no, takže jsem za to rád, že to pomohlo k výhře. Co myslíš, že bylo dneska rozhodující? Myslím si, že jsme dneska hráli výborně jako tým, prostě bojovali jsme, byli jsme obětaví, nasazení tam bylo, hráli jsme prostě poctivý týmový výkon a myslím si, že to rozhodlo jako celý zápas. Dali jste 4 góly, dlouho se nedařilo dávat poměrně hodně branek, tak věříte, že se teďka už odšmontovali, to podalí teďka? Tady budeme pokračovat takhle, budeme hrát poctivě z té obrany a budeme prostě tam dávat to nasazení a ten pohyb dobrý, tak věřím tomu, že ty góly prostě budou přijdou. No. Třetí třetinu jste dohrávali na 5 obránců, tak jak to bylo náročné? Nepřišlo mi to tolik náročný, myslím, že ten závěr, tam jsme se dobře prostřídávali s klukama, byly tam nějaké přesilovky, ve kterých vlastně nejsem, tady tam jsem se jako odpočinul, takže to nebylo jako být nějak extra náročný, asi pro zdraví, že to bylo náročnější. No. Ve středu vás čeká zápas na Slávy, klíčový duel, tak jak se někam budete připravovat? To nevím, ale určitě se na ně připravíme, určitě se asi nějak rozebereme tu jejich hru a prostě vlítneme na ně a půjdeme sám pro body. Developerská společnost D+D Real, platinový partner HC Dynamo Pardubice.